Ahoj, vítám vás u nového podcastu, zdraví vás Práža a dneska tady máme speciální hosta, není to Velko, který je tady taky, ale máme tady Štefana, který fandí Arsenalu na Twitteru. Ahoj. Čau, já mu fandím i normálně, nejenom na Twitteru, ale díky za pěkný představení, já jsem ani nevěděl, že jsem speciální host. A dneska budeme si teda povídat o Arsenalu, s tím, že klasicky spoustu témat, prakticky proberem úplně všechno, co se týká Arsenalu. Já bych začal asi úplně tím, možná u tebe, proč fandíš Arsenalu a jak ses k tomu dostal? Takže kluci, já mám pro vás připravenou nějakou historku na začátek, jo. Já jsem se k Arsenalu dostal úplně jako neoriginálně, začal jsem mu fandit, když tam přišel Rosa, to znamená 2-6. Tak to jsem nečekal, to byl mi se jedinej. Ale to není ono. Aha. Ale jestli uhodnete, komu jsem předtím fandil? Dortmundu. Ne. Chelsea. No, United. A. Jako jdu takhle z kůží na trh prostě, aha, fandil jsem United. A pak se ti stal nějaký úraz, začal si Arsenal. Ne, protože pak jsem ten jediný životní omyl napravil a doufám, že už tak nesejdu na cestí a že už se budu vyhýbat takovýmhle blamážím. Ale počkej, jak to, že jsi předtím teda fandil United? Nebo kolik ti bylo let? Já ty vado, počkej, 2006, tak ty vole, co to je za počty tohleto? Bylo mi 13, no, když jsem začal fandit Arsenalu. Kámo, vy tam mali Ronalda vtedy a ty jsi začal fandit Arsenalu, ty jsi blázon. Já nevím, jak přišel ten zlom, ale já jsem měl prostě plakáty, že jo, Nestoroje, Scholese, prostě ve skříni. Mm-hmm. No, ale prostě pak se to nějak zlomilo a Arsenal od té doby. To je smutné, ale OK. Jo, škoda, no. Mohlo být dobře. No, každopádně. Takže zůstal si vlastně Arsenalu si potom zůstal fandit, i když Rosa odešel. Jo, to jako ten Rosa byl takový spouštěč, ale prostě ten klub mi přirost k srdci a jako nedovedu si představit, že bych fandil někomu jinému. Prostě mi se líbí ta filozofie. Líbí se mi prostě, já nevím, od toho, jak dělají sociální sítě, po prostě barvy, dresy, že jo, stadion, všechno. A co říkáš teďka vlastně na Artetu, který je tam jako nový manažer. Já bych asi začal tím, když vlastně skončil Emery, tak byl Arteta tvoje číslo 1 nebo jsi spřál někoho úplně jiného, pokud se budeme bavit o těch reálných jménech? Hele, jako možná to bude znít divně, ale já jsem si to Artetu fakt přál, nebo jakože myslím divně v tom smyslu, že to teď asi říká každý, že jo, teď se Artetovi daří a všichni určitě jako tvrdí, že Artetu tam chtěl už předtím. Ale jakoby já jsem fakt, ne že bych si ho vyloženě přál, ale říkal jsem si OK, to by mohla být jako v pohodě volba. A proč? Ale, no protože mi přišlo, že s tím klubem hrozně jako zžil a hlavně já jsem viděl to jeho spojení s tím Guardiolou a věděl jsem prostě, že to na něj musí mít nějaký vliv. Že to prostě musí fungovat. Takže jako ze začátku jsem byl otevřený Artetovi, ale tak já jsem takový věčný optimista, takže prostě oznámili Emeryho a já jsem prostě to vzal jako fakt a věřil jsem, že to bude dobrý. Takže jako já jsem si nemyslel, že to je špatná volba a vlastně skoro do poslední chvíle jako jsem stál za Emerym, až prostě, když už se na to nedalo fakt vůbec dívat a už jsem z toho byl nasraný, tak pak už jsem jako uznal, že to byla chyba. No. To jinak, co se týče Emeryho, tak já jsem při jeho oznámení byl taky spíš jako pozitivní. Za mě jako Emery určitě není špatný jako kouč, protože se mu to nepovedlo, je druhá věc, ale já jsem byl třeba při jeho oznámení spíš pozitivní. A co ty, Vilko? Když se řešil Arteta do Arsenalu, tak jaký pohled si na to měl ty? Nebo možná jaký máš pořád? Tak o tom jsme rozprávali v Rozkecáno, že Arteta je fakt asi nejreálnější možnost a osobně jsem tam nechcel žádného Allegriho, dost jsem se bál, aby tam neskončil náhodou Mourinho, kterého tiež řešili média. Čiže já jsem to aj tvrdil v Rozkecáno, keď to ještě nebylo jisté, že Arteta je podle mě fakt reálna možnost, která by se mala udiať. Ako povedal Štefán, hlavne kvôli tomu Guardiolovi a možno tomu prepojeniu na Arsenal. Čiže ja som si Artetu, nehovorím, že prijal, ja som to nejako neriešil, že vyslovene si prajem toho a toho v Arsenale, ale typoval som ho ako nástupcu. Riešili sme to v Rozkecáno, myslím si, že sme to uhádli správne. Jo, ale ja si ešte k tomu Emerymu, ja si ako nemyslím ani, že to byla pôvodne chyba, pretože nejenom ako vedení a proste celý klub, ale i ako široká veřejnosť, že jo, novináři, všichni jako předpovídali Arsenalu docela jako slibnou sezónu, takže ono to z začátku fakt se jevilo, takže by to mohlo fungovat, no, ale prostě
prostě to nevyšlo, což jako to se stává no, ve fotbale. Ono je to podle mě i hodně tím, že Emery je spíš defenzivní coach a on v Arsenalu neměl dost dobrou defenzivu, na čem prostě jeho systém padá. Takže já třeba si ani nemyslím osobně, že by Emery byl špatný coach, já věřím, že v budoucnu může být hodně úspěšný, ale myslím si, že potřebuje dobrý defenzivní hráče a potom v útoku hráče, který jsou dobrý do protiútoku, což měl, ale neměl tu defenzivní stabilitu, která u něj třeba chybí. No a no tak on to chtěl stavět na tom, že promiň, že skáču chtěl říct, ale on to chtěl stavět na tom na těch protiútocích, že jo, proto i šel vlastně po Pepem, když pustili Bobbyho, tak prostě on tam chtěl mít nějaký to rychlý křídlo, ale tam byl prostě průser v té přechodové fázi do defenzivy, no. Tam to prostě nezvládli a pak to začalo strašně jako bortit, protože potom ty statistiky těch střel prostě proti nám a skoro z každý střel byl gol, takže jako to už pak mu nevycházel ten plán od začátku. No když se bavíme o tom, že skoro z každý střel byl gol, tak co třeba zpětně říkáte na výměnu Leno Čech? Nebo primárně ty Štefane, nechal by si Lena, anebo by si radši podržel Čecha, klidně rok, dva, a potom třeba vzal někoho jiného? No já jsem strašně šťastný, že Leno teďka chytá prostě pravidelně a že už jakoby není v tom v uvozovkách stínu Čecha, protože prostě za mě teď je jedním z nejlepších jako v Premier League a konečně se začíná doceňovat. Prostě to, jako má svoje slabiny, jasný, prostě třeba možná komunikace nějaká, vysoký balony, udělá kicks, ale prostě podle mě je fakt jako jeden z nejlepších v Premier League a trošku je jako škoda, že v té reprezentaci má takovou konkurenci, no, protože možná by mohl ukázat ještě víc, jako, že má ještě na mnohem víc. U tebe podle mě osobně je problém hlavně v těch stoperoch tam. Ako, to je za mě jednoznačně největší problém. A ještě k tomu Emerymu, mně se páčí jako proste bola stoperská dvojica, pamätám si to teraz, zápas s Watfordom, stoperská dvojica Luis Socrates a Emery od nich za každú cenu chcel, aby rozohrávali na krátko. To bola taká šupa, no neskutočné niečo. Myslím, že to skončilo remízou 2-2. No ale vedli sme 2-0, mám pocit. Jo, myslím, že to skončilo, ako vravíš, a to bola úplná katastrofa. To bol zápas, kdy já když jako co registruju tak na sítích a já to tak mám, kdy se to jako fakt úplně zlomilo prostě ta víra těch fanoušků Arsenalu, kdy prostě jako zlomili nad Emerym hůl, no, protože to bylo prostě jako ztratíš dvougólový vedení, no, tak prostě Caplárova pas sklapne občas, to se stává, ale tam bylo prostě vidět, jak ten jeho plán a ta taktika má strašné nedostatky, no, a ta stoperská dvojice, jak říkáš, ta rozhrávka to byla tragédie. Ako já jsem to sledoval a jsem si povedal, že nadávam na United, ale akože toto je ešte väčší prúser ako United, pretože to bola fakt tragédia. A nekritizujem, akože OK, šťastie kritizujem aj Luisa so Socratesom za tú ich rozohrávku, ale OK, ak manažer vie, že oni tú rozohrávku nemajú a silou, mocou ich do toho tlačí, tak asi je chyba v tom manažerovi. Což za mňa ale třeba není úplne pravda, že Luis nemá rozohrávku, naopak podľa mňa to nejlepší, co Luis má, je rozohrávka. Jo, to máš pravdu. Ale tak v té kombinaci s tím Socratesem a i v tom rozpoložení, jo, prostě, jo. Když vidíš, že něco nefunguje, tak prostě asi jako musíš zvolit nějaký jiný řešení. Jo, to tak jako Socrates s míčem na noze, to je jako kapitola sama o sobě, to je jako hrozný. Ale třeba Luis podle mě, tak on právě třeba Na dlhých loptách podle mě hlavně vyniká. No jasně, v dlouhý míč. Ale on ty dlouhé lopty nekopával. On se to snaží hrát po zemi. Já vím, ale on podle mě Luis dokáže hrát i ty krátké přihrávky. Jenom u něj je problém, že on jak je psychicky prostě nevyrovnaný, nebo minimálně na hřišti to tak vypadá, tak on ti prostě udělá za ten zápas jednu až dvě chyby v tom. Takže No protože už nemá tu kvalitu prostě. Za mě to není o kvalitě tohle. Mně přijde, že to je prostě vlastnost, jako buď seš vyrovnaný nebo nevyrovnaný a my bohužel, jako naši stopeři, jsou většina z nich jako nevyrovnaný, jo. Prostě když se podíváš na Van Dijka, tak jako já nevím, u něj se nemluví prostě o kiksech, ano, prostě hraje ve fungujícím systému, je prostě dobře vybavený, já nevím, technicky, prostě má na to ty kvality, ale prostě je i vyrovnaný a Luis, Mustafi, to jsou prostě časované bomby, jako teďka můžeme být v euforii, že prostě hrajou výborně, prostě Arteta je skrotil, jo, říkalo se, já nevím, před půl rokem, že to jsou prostě, nebo celá ta defenziva, že je prostě neukoučovatelná, najednou to jde, ale za mě to prostě není jako nastálo a myslím si, že, jak jsem řekl, časovaná bomba.
Je to dlouhodobě neudržitelný. Hlavně s Luisem to je takhle vždycky. On tě dokáže zahrát půl roku dobře, ale potom další rok je tragický. Takže u ní to není nic novýho. Já prostě Luise Gary Neville to jednou řekl skvěle. Myslím si, že už je to možná 3 roky, 4 roky možná i stará hláška už. Jak říkal, že Luis vypadá, jak kdyby ho někdo ovládal na PlayStationu. Jo, to je ale fakt. To je úplně, nevím, jestli jste zachytili tu hlášku, ale je to fakt už starý, možná i 5 let, že to je fakt už to je dlouho, to ještě když hrál v Chelsea. A tak on právě o něm tohle o něm řekl Gary Neville a já úplně říkám, to úplně totálně sedí. Víš, že to je, když dáš nějakému děcku a on tam běhá úplně splašeně, že nevíš, prostě ty nikdy nevíš, co udělá, vůbec nikdy. Nepredvídatelný, to no, je někdy dobrá vlastnost. To jo, ale když si křídlo, ne stoper. Já jako z toho důvodu jsem občas přemýšlel, jestli by prostě nemohl, já myslím, že to i nějakou dobu hrál v Chelsea nebo v PSG, že na tom DM-ku, že no, jo? No jako jo, v Chelsea pod Mourinho to hrál. Ono to je asi jako jedno, kde on ten kicks, nebo není to jedno, když udělá kicks jako vejš, tak tam jsou ještě za ním stopeři, no, ale prostě nevím, přemýšlel jsem, jestli by třeba tam nebyl líp využitelný. A teď se zdá, že jako Arteta s ním kouzlí a že prostě to funguje, no, tak já jsem zvědavý, jak dlouho to vydrží. Mm-hmm. Pro mě to je jenom také dočasné kouzlo. Souhlas. Já si taky myslím upřímně. Hele, jinak co se týče toho Luise výš, to znamená třeba v té záloze, tak ono to problém není, ale problém je, že ono je to jenom na velký zápasy. Ono na ty menší zápasy to nejde, protože on není zase na toho defenzivního záložníka, už není dost kreativní. To je ten problém, mm-hmm, že on je kreativní na stopera. Jakože nadstopera je nadstandardně technicky vybavený, ale na středního záložníka je už průměrně technicky vybavený. A to je potom ten problém, no. Že víš, máš tam hráče, který tam zkrátka dokážou zahrát líp. Ale myslím si, já osobně bych hrál radši Luise určitě na DM-ku, než na stoperovi. A na velký zápasy bych to prodával třeba Luise na DM-ko. Jenom zase v Arsenalu je problém, máš tam Torreiru a Genduziho. Víš, a to jsou zrovna typově jako podobný hráči jako Luis, jakože defenzivně laděný. Víš, takže kdybys tam měl třeba, dejme tomu, Pjaniče nebo Jorginha, tak by byl vedle nich, by byl Luis úplně skvělý. Takový ten, co to oběhá vedle toho druhého kreativního záložníka, jenomže v Arsenalu tam chybí ten kreativní právě v té záloze. No a jako trošku si myslím, že už mu trošku jako odzvonilo, víš, že už není úplně nejmladší a já ho jako hráče nevidím jako do budoucna, takže pro mě je to hráč do konce téhle sezóny na stmelení kabiny, ale úplně bych asi neřešil, kde ho hrát, protože už pro něj podle mě místo nebude. Já se na to pozrím tak trošku tak možno opět z historického pohledu, ale za mě hráč typu Luisa, jakože při současné formě nemá v Arsenale vůbec co robiť. Jako při současné formě, jakože se ti zdá Luisa špatná? Ako nemyslím, ako to povedať, akože prostě hráč současný kvalit Luisa by podľa mňa nikdy nemá hrať v takom klube z historického hľadiska ako je Arsenal. To, že tam je situácia, aká je, OK, ale proste, no kde sa posunieš s Luisom? Proste tvoj klub sa trápi, dajme tomu x rokov, môžeme to už tak povedať, a má na stopera Luisa, no ako kde sa posunieš? Podľa mňa sa nikdy neposunieš, absolútne. A to, že má Luis, myslím, tretí najväčší počet odohraných zápasov, hovorí samo o seba, akože kde sa chce Arsenal pohnúť s Luisom na stoperovi, ako za mňa nikde, len dole. Jo, tak to bylo i ten jeho nákup, jako mi trošku přišel, ne že jako chaoticky, ale prostě na poslední chvíli se hledal někdo. No jasně, to bylo úplně na poslední chvíli, to bylo len kupme někoho, lebo nemáme nikoho, fakt, no. A kdyby nepřišel Luis, tak já si nevím představit tu obranu, asi by tam hral Šaka, podle mě. No. No tak možná, že by nepustil na hostování Mavropanose a zkusil by to s ním, ale to je jako kdyby, no. Tohle se musí vyřešit do budoucna nějakým trvalým řešením a ne takhle každou sezónu kupovat nějaký hráče, aby se zalepila díra někde. Tak kdyby se zalepila ta díra nějakým kvalitným a ne hráčům, který tam za mě nemá co robiť absolutně. Hele, když jsme u těch stoperů, tak Arsenal už před sezónou koupil Salibu, který teda zůstal hostovat v Saint-Étienne, tak máš nějak nasledovanýho jeho, nebo třeba pro mě je to upřímně jako neznámý fotbalista. Já samozřejmě vím, že tam přestoupil, ale prakticky jsem ho neviděl jako nikdy hrát, takže já upřímně třeba o něm nevím vlastně nic. Přiznám se, že ho nesleduju pravidelně, ale podíval jsem se aspoň, ať vím, jak je na tom tuhle sezónu. Mm-hmm.
A jako není to nic pozitivního, mi přijde. On už byl dvakrát zraněný od začátku téhle sezóny. Loni hnedka na začátku sezóny nějak odehrál 4 zápasy, dostal jenom 2 góly a udělali 10 bodů, což jako pěkný. Ale teďka naposledy zase po tom dalším zranění dostali 10 gólů z 5 zápasů a udělali 1 bod, takže jako nevím, musel bych asi vidět jeho výkony, no, nesleduju to, ale podle tady těch čísel si myslím, že za prvý pro jeho psychiku to asi není nic extra, když prostě teď se jim nedaří jako týmu. Ale na druhou stranu je mu 18, takže jako herní praxi bude mít a až se vrátí do Arsenalu, tak pak se s ním může pracovat dál. No. Je to příslib do budoucna. Takhle spíš otázka, na jakým, nebo proč ho vlastně koupili, protože já osobně nevím právě, jak hrál minulou sezonu, jestli měl třeba nějak vyrovnaný výkony minulý rok, protože řekneme si to asi úplně na rovinu, nikdo z nás League One nesleduje. A přiznám se, nemusíš mě mučit ani. No, víš, jakože... Já se mě přiznám. Ale z nějakého důvodu ho asi koupila. A teďka otázka, byl to dobrý tak scoutu, nebo nebyl? Na to nechci odpověď, to je taková řečnická otázka, kterou se dozvíme až v příští sezóně. Ale jenom chtěl jsem ho zmínit, protože co se týče stoperů, tak tam určitě je potřeba změna. Spíš několik změn. Jo. A on by mohl být jedna z nich, ale otázka, víš co, je to 18-letý kluk a je to Arsenal. Víme, jakým způsobem, nebo jaký je momentální tlak na stopery Arsenalu. Podle mě na žádným jiném postu Arsenal není tak tlačený. Ale prostě... Není tak tlačený, ale zároveň je tam nejmenší konkurence. To je, ale myslím na psychiku. Protože momentálně, pokud stoper Arsenalu udělá chybu, tak je to všude v médiích rozmazáno, úplně všude. Zatímco Pepe relativně nemá jakože nějak extra statistiky, ale nepřijde mi, že by byl nějak extra kritizovaný. Zatímco stopeři Arsenalu jsou mnohem, mnohem víc. Jo, tak mně třeba přijde jako vtipný, nebo vtipný, já nechápu moc, jakože s ním všichni jako počítají jako jasnou prostě jedničku na stopera, když fakt jako neviděli jsme ho pomalu hrát, tyjo. Ale mám pocit, že ten přestup vzniknul taky z toho, že prostě on je braný jako ten wonderkid a byl o něj docela velký zájem. Takže si myslím, že jako že to Arsenal chtěl podchytit takhle. A proto ho tam i nechali na to hostování, že vlastně jako si ho chtěli pojistit a možná, že sami ještě nevědí, jako nemají úplně na 100% jasno, jaký je v něm potenciál, ale jako určitě v nějaký v něm je. A teď si nejsem jistý, ale myslím si, jestli nepodával dobrý výkony za repre mládežnickou, tak jestli tam jako nějak neoslnil. A vím, že minulou sezónu teda hrál za to San Etienne, takže jako už tady v tom věku, jestli hraješ v základu první ligu francouzskou, tak asi něco musíš umět. To určitě jo, no, to určitě jo. Zvlášť ve Francii, která je defenzivně laděná docela dost. Jo. Každopádně stále jako 30 mega, což není úplně málo, samozřejmě pokud se vydaří, tak to zpětně může být málo. Na druhou stranu to může být i risk, takže uvidíme, ale pravděpodobně... Já bych mu ještě jednu věc povedal, že za mě OK, malý talent, všetko super, ale nemyslím si, že to bude hráč, který přijde v 19 rokoch do Anglicka a pozdvihne obranu Arsenalu tak, že prostě bude konkurencieschopná. A může to být talent fakt skvělý, já sice ho fakt nesledujem, ale nemyslím si, že 19-ročný hráč přijde do anglické ligy a totálně uzbúra. Podríme se na případ De Ligta v Juventuse, prichádzal ešte ako o mnoho väčší talent a proste tie výkony nie sú ani zďaleka tak ideálne, proste je to mladý futbalista a zvlášť na stopérovi je to také, že tie chyby robiť budeš. Potrebuje Arsenal. Myslíš to veľko tak, že jakoby ne, když vlítne do tej anglické ligy ako další sezónu nebo jako výhledově, že mu nevěříš? Neviem výhledově, lebo ho nesledujem, ale myslím ďalšiu sezónu. Arsenal potrebuje riešiť postopera fakt súrne. A prostě nevěřím tomu, že 19-ročný chlapec přijde a obrana Arsenalu bude zrazu OK. Ne, to určitě takhle nebude. To si nemyslím ani já, to prostě jako je čistě prostě, do budoucna. No. Prostě talent to může být skvělý. Možno o ty roky povíme, že wow, aký super nákup, ale musíme se to pozrieť z toho hlediska, že Arsenal potřebuje fakt řešit toho stopera teraz. Prostě už před rokem bylo neskoro, možno před dvomi. A OK, přivedli talentovaného chlapca, ale nevěřím tomu, že on tak vletne do té ligy, že bude absolútne dominantný, zvlášť ak sa bavíme o anglickej lige, ktorá je brutálne náročná. Čiže za mňa OK, fajn, pozeráme na budúcnosť, to akože oceňujem, ale oni to musia riešiť teraz, proste hneď kúpiť hotového hráča, ktorý tam bude dominovať. 19-ročný chlapec z Francúzska, nemyslím si, ale... Jo, souhlas, vôbec bych sa k nemu neupínal, ale ako zase neodepisoval bych ho.
Ono dost důležitý bude, kdo podle mě bude hrát vedle něj. Pokud to skončí tak, že Arsenal koupí někoho, kdo bude číslo jedna stoper, tak já věřím, že on vedle něj může růst. A klidně už příští sezóně může hrát pravidelně. Ale potřebuje vedle sebe nějakýho lídra, někoho, kdo bude číslo jedna. A to já si myslím, že stoper by měl být i číslo jedna, co se týče radaru přestupů na léto pro Arsenal. Nebo jak to vidíte vy? Jaký post je pro vás třeba nejdůležitější pro Arsenal, pokud se budeme bavit? Hele, já asi bych souhlasil s tebou, že ten stoper prostě, protože jak říkal i Vilko, je to věc, která už prostě už loni bylo pozdě, tohle se musí vyřešit. Ale na druhou stranu, nevím, jako kdo by ten hlavní, ten stoper číslo jedna měl být, který by ho měl jako toho Salibu nebo kohokoliv jiného prostě víst. No. Mm-hmm. Já nevím, jestli máte nějaký tip prostě na stopera, který za prvý je k mání, za druhý my prostě bychom na něj měli finančně a za třetí by prostě zapadl do hry Arsenalu a prostě všechny tady ty náležitosti. Hele, tohle je podle mě na nějaký další rozbor, respektive... Je to něco, kde si potřebuješ projet ty hráče, zjistit, kolik kdo stojí a potom, víš, v jaký cenový relaci my se teďka bavíme, kolik oni na něj mají, protože my se bavíme o něčem a nevíme, kolik Arsenal na ty stopery má. No jasně. Víš, a to je podle mě hrozně rozhodující. Ty potřebuješ vidět... Jako třeba já jsem se teďka vzpomněl na toho Koulibalyho z Neapole, ale to je prostě takový, jako to je nákup na Fifě nebo v FMku, ale... Reálně nevíš, jako, jestli na něj mají peníze. Hlavně proč by chodil do Arsenalu, upřímně. Přesně, jestli by měl, a za prvé, nebo za druhý, když je tak dobrý, tak určitě o něj jeví zájem i další týmy. Že? Přesně takže, tak, no. Přesně, musel by mít motivaci jít k nám, takže to je takový, jako, že fakt se těžko podle mě hledá někdo takovej. No. Hele, ono teďka záleží. Bavíme se o tom, že chcem někoho zkušenýho, nebo klidně i mladýho. Za mě třeba, já osobně, po kom bych šel, já myslím, že jsem to dával i do nějakého videa. Tak já bych zkusil koupit jednoho ze stoperů Lipska. Ideálně Upamecano, anebo i Konaté. Upamecanovi je 21, Konaté mu je 20, ale bavíme se o tom, že nejsou to prostě mladí kluci, nebo dobře, jsou to mladí kluci, ale mají už mají odehráno. A mě upřímně věk jako nezajímá, jestli mu je 20 nebo ne, mně to je jedno, protože to jsou kluci, kteří už hrajou nějaký ten rok v Bundeslize, hrajou v Lipsku, který hraje vysoko, takže z tohohle pohledu bych se nebál. Je to rozdíl než u Saliby, který má prostě za sebou jeden rok. Jo. Takže tam je to podle mě rozdíl a já bych se vůbec nebál klidně jít i do jednoho z těchto dvou. Oba bych nebral, protože jsou moc mladí a už je v týmu Saliba a to by bylo blbost, ale jednoho z nich, to si myslím, že je reálná varianta. Co se týče dalších stoperů, tak mně se třeba líbí i Soyuncu, nevím, jak moc sleduješ Leicester. Jo, tak to souhlasím, jo. Ale on je skvělej, ten mě jako hrozně baví. Pár zápasů Leicesteru jsem viděl a je fakt výborný, no. Jo, a potom další hráči, který třeba nehraje teda v Anglii, ale Ruben Dias, toho už delší dobu, ne že sleduju, ale minimálně je to podle mě hráč, který by, co se týče nějakých reportů, který čtu, protože zase portugalskou ligu nesleduju, takže těžko tady můžu hodnotit, ale Ruben Dias je hráč, kterýho já pasuju do nějakého velkého klubu dlouhodobě. Taky je mu 22, prostě už je rozehranej, už hrál v dospělém fotbale a zároveň pořád hodně mladý. Takže já si myslím, že ideální kombinace. Ale teďka otázka, kolik ty hráči budou stát, jo? Prostě Konaté, Upamecano, to jsou 50 milionoví hráči. Ruben Dias to stejný. A má tolik Arsenal? Otázka. Tak jak dokázali tak 80 milionů za Pepeho a prostě stoper je priorita číslo jedna, tak ty peníze by mohli mať. Jo, tak ono tam je to taky, že jo, za toho Pepeho to dali nějakým tím prostě způsobem na ty splátky a tak dále a tak dále. Poslat nějaký hráče pryč, jo, to taky bude cesta, jak si vydělat. Jo, ale prostě jinak, nevím, kolik reálně budou mít. Sorry, že to skáču, ale Pepe je podle mě úplně jiný případ, protože, řekneme si to úplně upřímně, velká část fanoušků je jednodušší a oni se na to podívají tím stylem, hele, Pepe prostě dává hodně gólů a to je to, co oni chtějí vidět. Jo, protože toho stopera nevidíš. Přesně, jo, tak toho stopera nevidíš, tam nevidíš, že on dává goly. Oni ho třeba ani neznají, víš, oni neví, kdo je Upamecano, oni neví, kdo je Konaté. A řeknou si, tyjo, to je tomu týpkově 20, tady ho, víš, dáme někam, dáme za ní 50-60 mega, ale za toho Pepeho to máš jednoduchý, se podíváš na čísla a vidíš, ten bude super.
Víš, takže z tohohle pohledu si myslím, že to vedení si u fanoušků takovýhle přestup dokáže obhájit, zatímco u těch stoperů by to měli mnohem těžší a možná i proto se za ní budou bát dát tolik peněz, protože většina lidí neuvažuje tak, jak my uvažujeme tady třeba na podcastu. A vedení a nad tímhle musí přemýšlet. Viděl jsi to i u toho Van Dijka, že jo? To no za něj taky vysolili raketu a lidi se smáli, no a teď zpětně už jako chápou proč. No. A má pozerať Arsenal na prostě na fanoušiku alebo na to, čo je najlepšie pre klub. A tak budú konec koncom fanúšikovia hodnotiť iba tie výkony a tie výsledky a ak ten stoper tie výsledky priniesie, tak budú všetci radi. Hele, tak samozrejme. To je naprostá pravda. Otázka je, přemýšlí takhle vedení klubu? To, že bychom to udělali my, OK, ale druhá věc je, jak přemýšlí to vedení klubu. To je podle mě v tuhle chvíli klíčový, nebo to je to, na co já jsem narážel. Já si myslím, že teď možná už jako se to začíná otáčet, že takhle možná už budou přemýšlet, ale mám takový pocit, že dřív, jako v posledních třeba 10-15 letech, se právě přemýšlelo tím směrem, ne ani jakoby, co na to řeknou fanoušci, ale podle mě tam byly nějaký zákulisní jako hry, když tam byl Gazidis a prostě nějaký jako jednání s agentama a podobně, ruka ruku myje a tak, takže tam byly hodně neuvážené nákupy, krátkodobí, a prostě, ale zdá se mi, že teď už se to jako překlápí a mohlo by to být ku prospěchu celého klubu. No. Já se ještě vrátím k Upamecanovi, za mě by to byl jakože fakt mega prestup, ale nemyslím si, že zrovna Arsenal bude to, čo ho bude lákať. Já osobně typujem, že skončí v Bayerně jako náhrada za Boatenga, ale ok, bolo by to mega, ale ako poznáme dobré Arsenal... Tak paráda, Boatenga môžeme privísť, ne? Sme o nej stáli teď. Ale mňa by absolútne neprekvapilo, keby tam proste Arsenal priniesol hráča Rugani a bolo by vybavené. Ako to by ma fakt neprekvapilo, to beriem akože realistická voľba. Ako to, že by bol Upamecano super, to je asi jasné, ale vravím, realistická voľba proste Rugani v Arsenale. A co by bolo, tak, co by bolo špatného na Rugani? Jako myslíš jako dlouhodobě? No, co by bylo špatného na Ruganem? Jako mně nepřijde, že by měl kvality, který, přesně jak říkal Vilko, že Luis není hráč, který by nás měl někam posunout, tak stejně to stejný si myslím i o Ruganem. Já těž. Že to je průměrný hráč. To jako takhle, k Luisovi bych ho úplně nepřirovnával. Nepřirovnávám ho herním stylem. Prostě Rugani nehrání v Juventus, ale jako by, myslím, přínosem. Nula zápasů, nula, nič. Jo, ale my se bavíme o Juventusu. Tam je prostě Delik, který prostě bude hrát, protože stál extrémně moc peněz. A potom tam máš Bonucci s Chiellinem. To jsou dlouholetý legendy klubu, který už hrajou několik let spolu s jednou sezónou, kdy si Bonucci jako odskočil. Takže jako právě hrát v Juventusu nebo v obraně Juventusu je extrémně náročný. Okay, a koupíš hráče, který má odohrál za sezonu 0 zápasů v úvodzovkách a bude se spolíhat, že ti zachrání rok. To je OK, to je taky arzenálský ťah, podle mě. Spodíme často, kolikrát toho odehrál. Jako je mu 25, to už není úplně. Ako nevím, možno by hrál dobře, já nevím, ale to je opět taky ťah na Arsenal, že no, vyskujeme Ruganiho, který... Kvalitní hráč, nebo prostě, když jsme chtěli zalepit tu díru, mluvilo se o něm, že prostě hostovačka tohle OK, ale přesně Vilko to řekl na začátku, že to není hráč, ten jako Luis, pod kterým bychom se měli posunout a stavět na něm jako obranu. Ještě možno, kdyby ho kupovali na začátku sezóny, OK, ale teraz by on absolutně nehrá v tom Juventuse. Jako kupovat takého hráča, jako je za mě, který nehrá celý rok a spolíhat se, že zachrání ti další sezónu, no nevím, za mě... Ale mě teď úplně ještě koukám na jeho fotku, jakože jsem se nevybavil, jak vypadá, teď už ho vidím. Mně to připomíná teďka, co jsme udělali toho Pabla Mariho. Že no. To je i podobný jakoby Kauf, že já nevím, co od toho jako čekají. Ten Pablo Mari může překvapit, OK, pak to budem říkat, že jsem debil, že jsem ho tady jako sepsul, ale mně to přijde, že to je zase jenom nějaká prostě jako záplata, přivedli jsme kus, kdyby náhodou. Hele, ten point toho Pabla Mariho je, že Arteta ho trénoval City. Jo, já vím, že byl v City, no. To je ten point, proč vůbec. A hlavně s Flamengem hrál dobře, že jo. Prostě ale nevím, fakt jako taky ten přestup mi úplně nelazí. Pozdral si toho Ruganiho, alebo ne? Jo, hrál 7 zápasů letos. Což je malinko, že jo, jasně, že je to málo. Ale já taky, on, nebyla to ta volba, o který jsem jako mluvil na začátku. Já jsem tam řekl vlastně 4 jména, což byl tuším Upamecano, jo, Konate, oba z Lipska, Soyuncu a Ruben Dias. Jo, a jako jen vravím, že tohle... ty si povedal, že čo by na něm bylo zlé, no vravím, za mě to hráč, který nevytrhne Arsenal z biedy. Hele, bavíme se o budžetu.
Otázka. Pokud by se dal koupit někdo z těch čtyř, který já jsem jmenoval, ze kterých si myslím, že Diaz bude nejlevnější, tak samozřejmě, okamžitě bych do toho šel, ale otázka, bavíme se o budžetu, jo, prostě u Arsenalu nikdy nevíš. Oni jeden rok ti vysolí raketu za Pepeho, ale potom se tady s tebou hádají o 2 miliony, víš, a jaký bude Arsenal v létě, to nikdo nevíme. Takže já bych ty první čtyři hráči, který jsem zmiňoval, bych bral jako číslo jedna, ale může se zase stát něco, že Arsenal nebude mít na přestupy nebo nebudou chtít investovat a v ten moment si myslím, že Rugani je takový ten hráč toho druhého sledu, který ho bych přivedl v momentě, kdy nebude moc financí, protože on nebude drahej. No to nebude, to máš pravdu. Nebo napadá vás ještě nějaký jiný jméno, který jsme tady třeba nezmínili, kdo by na stopera mohl v Arsenalu teoreticky se objevit? Hele, já měl v hlavě toho Koulibalyho, ale jako on podle mě jaký nebude nejmladší. Co nebude? Nejmladší. On nebude nejmladší, já bude stát dost. Nemá 29 už Koulibaly? Myslím, dá, že má 29 už, ale OK. 28, v červnu mu bude 29. Čiže bych ho kupovali jako 29 ročného. No, takže to je asi jako pasé, no. Ale u něj věřím, že jako 4 roky má furt před sebou. Takže ten nákup by byl podle mě jako super. A já upřímně si myslím, že klub, který koupí Koulibalyho, což bude někdo z Premier League, tak příští rok bude hrozně nahoru. Ať už to bude Chelsea, United nebo Arsenal, a já si myslím, že to bude Chelsea, tak za mě ten tým půjde hrozně nahoru, protože Koulibaly je extrémně kvalitní stoper. Ale pro Arsenal je to spíš podle mě takový dream přestup, než by to bylo reálný. No, možná, že i pro Arsenal ani není třeba jako ve hře, víš, možná, že to je jenom prostě pro fanoušky. Je to možný, no, je to možný. Jo, že jsme se ho vysnili, ale... No, jako mě hodně z těch čtyř, co si řekl, tak určitě ten Upamecano a ten Soyuncu, no, protože jako prověřený hráč Premier League je to prostě bojovník a má i tu techniku, má dobrou rozhrávku, takže to by za mě byl jako takový dream, no. A co byste podali na případnou koupu hráča, o ktorom sa hovorí, že by stále mohol odísť už asi rok, a to je Umtiti z Barcelony. Nereálne, reálne? Osobne nebral bych ho, zranení. Nemôžeš sa na ní spolehnúť. No, neviem, co si o nemám mysleť. No, nevidel som ho dlho hrát. On je podľa mňa výborný stoper, ale zdravotní stav je ten problém. Ja len teraz listujem tými stoperami a proste on mi ešte vyskočil, tak napadol ma, tiež ma napadli okamžite tie zranenia. Uh-huh. Ale napadlo ma ako taká voľba, že rozpráva sa, že z tej Barsi možno pôjde. Má, 26 rokov, možno by nestal úplnú raketu, ale jak vravíš, to zranenie tam bolo toho kolena, je to také otázne. Práve, no. Ja osobne mohol by byť celkom, mohol by byť dostupný. Hele, takhle, ja třeba do Umtitiho bych šel v pozícii Chelsea, kdy Chelsea potrebuje stopera, ale teoreticky, kdyby sa ten stoper nepovedl, tak to není úplná taková ultra tragédie. Bylo by to hodně špatný, ale nebyla by to úplně taková šílená tragédie. Zatímco jak United, tak Arsenal, tak jako United mají jednoho dobrýho stopera a Arsenal žádnýho. Jo, takže tam jako potřebujou extrémně, prostě tam to musí být totální jistota ten stoper. A z toho pohledu, abych do Umtiti nešel. Tady není úplně prostor na nějaký přešlapy, no. Tady prostě právě. Se musí trefit fakt jako... do nějaké jistoty. Víš, zatímco třeba v Chelsea bych dokázal pochopit přestup Umtitiho, právě kvůli tomu, že máš tam Rudigera podle mě jako číslo jedna, ale furt je tam Christensen, je tam Zouma, je tam Tomori, víš, máš tam několik dalších variant, takže v uvozovkách si můžou dovolit přešlap. I když samozřejmě ideálně nikdo by neměl si dovolit přešlap, ale oni jakoby můžou. Zatímco víš, kdo tam bude hrát v United. Bude ti tam hrát Lindelof, který se bojí do souboje. Jo, nebo kdo ti bude hrát v Arsenalu? Budeš tam mít Mustafiho Luise, jo? Nebo 18-letýho Salibu, který ještě bude dodělávat řidičák v první sezóně? Ještě bych připomněl Holdinga. Nevím, jak moc ho máte nasledovanýho, nebo jaký na něj máte názor. Já jsem se k němu hodně upínal, se přiznám, ale zase ty zranění ho prostě trošku dali dolů. No. Právě, on to je další hráč, co má problémy se zraněním. Že podle a, mě... a další hráč Chambers, to byl podle mě jako jeden z nejlepších hráčů do toho zranění. A takový jako světlej moment týhle tý jako první poloviny sezóny nepovedený. A prostě přišlo zranění a zase jako od dalšího hráče míní. No. Takhle, to jsou třeba hráči, který já bych tam nechal jako třetí a čtvrtou volbu. Já třeba upřímně, jak bych šel s tím za Arsenal, tak já bych kopl stopera číslo jedna, což by byl někdo z té čtverice, kterou jsem předtím jmenoval.
a k ním by byl právě Saliba, Chambers a Holding. Jo. A máš 4 stopery a relativně kohokoliv z nich můžeš použít. Samozřejmě máš tam u Holdinga s Chambersem nevíš, co se týče zranění, ale jsou to podle mě hráči jakoby s zajímavým potenciálem, může se z nich ještě něco vyklubat, ale furt máš 4 hráče, který jako můžeš na ten post použít, což je podle mě výhodný. Jo, prostě post stopera se musí vyřešit, tam musí přijít jeden top stoper, prostě přes to nejde vlak. No. Hele, přesuneme se na útočnou část, protože tam je to taky hodně zajímavý. Arsenal hraje na jednoho útočníka. Většinou teda. Ale... Máš doch. No, my se tady bavíme o tom, že je tady Auba, je tady Martinelli, je tady Lacazette a je tady Pepe, plus tam máme ještě mladíky. S tím, že OK, pokud se bavíme o 4-2-3-1, tak Pepe hraje vpravo, Martinelli vlevo, s tím, že ale Martinelli je podle mě taky lepší v útoku a potom tam máš Aubu s Lacazettem, což jsou čistý útočníci. Tak mě by zajímalo, jak bys to vyřešil ty, protože za mě je tam těch hráčů možná ne úplně moc, ale nemyslím si, že nikdo z nich bude chtít dlouhodobě být na lavičce. Pokud se bavíme o Arsenálu, protože víš co, je rozdíl, když seš takový ten první náhradník v Realu Madrid nebo v Barceloně, kde prostě hraješ o Ligu mistrů, a než v Arsenálu, kde nebo o vítězství v Lize mistrů, a nebo v Arsenálu, kde hraješ o kvalifikaci do Ligy mistrů. Mm-hmm. Což je podle mě až moc široký kádr, nebo až moc kvalitně široký kádr, takhle, široký ne, ale až moc velká kvalita. Rozumím ti, já bych se tady u toho vrátil k tomu Artetovi. Mně přijde, že právě, že on to má vyřešený, on to vyřešil. Mm-hmm. A vyřešilo to i to, i ten jeho přístup a vlastně jakoby celkově jakou tu náladu a tu jakoby klubovou kulturu nastavil v tom klubu, protože mně přijde, že teďka jako všichni naskočili na tu jeho loď, všichni mu to žerou, věří v něj a tím se jakoby zadělává na to, že ty hráči za A nebudou nasraný, když nebudou hrát, protože nějak jako rozumně rotuje, nebo aspoň tak to vypadá, že začíná jako mít v tom trošku systém. A hlavně on to má teďka rozložený tak, že na každý ten z těch 3 postů, když se bavíme o levém křídle, hrot a pravý křídlo, tak tam na to jako spadají 2 hráči. Když se budeme bavit o hrotu, tak tam je jasný Laka a Nketiah, který se vrátil z hostování a měl jít na další hostování a Arteta si ho nechal, protože prostě byl tak nadšený z toho, jak jako působil v tréninku, jako měl výkonnost. Mm-hmm. Takže on počítá tady s těma 2 hráčema na hrot prostě na 100% a Aubu teda tím pádem posouvá na to levý křídlo s tím, že ano, dalo by se asi polemizovat nad tím, jestli není jeho pozice spíš na tom hrotu, ale tím, že zase hraje Saka, tak ten hraje vlastně až na pozici toho levýho křídla, když útočíme, tak tím pádem Auba se může stahovat víc do středu, takže proto podle mě on s ním počítá na to levý křídlo. Ok, já ti do toho jenom skočím. Podle mě ale to, co říkáš, je všechno v pohodě, ale je reálný, aby Saka hrál dlouhodobě levýho beka? Za mě v momentě, kdy máš v týmu Kolašinače a Tierneyho, tak to není reálný dlouhodobě, aby on hrál základu. Ne. Jako spíš podle mě první, na co bychom se měli ptát, tak jestli on to chce hrát. A zatím to teda tak vypadá, jaký dával vyjádření do médií a tak, že jako jeho post prostě je levý křídlo, že tam chce hrát, ale že prostě dokud bude potřeba, tak bude hrát toho levýho beka. Ale jako zase z druhé strany hraje prostě výborně toho levýho beka, tak nevidím důvod, proč ho tam nenechat, dokud mu to prostě jde. Ale tohle je spíš asi jako na tom, jak si to vyřeší mezi sebou. Ale vím, kam míříš, že prostě až přijde chvíle, kdy jako naskočí zpátky Tierney, který bude hrát jako úplně jinak než Saka, nebude třeba hrát tak vysoko, tak v tu chvíli to asi bude trošku problém. No. Tam zase bude potřeba to asi vyřešit jinak v tom útoku. No. Protože my se potom dostaneme na to, že na levém křídle najednou bude Saka, Auba a Martinelli. 3 hráči, který podle mě kdokoliv z nich by mohl hrát v základu. Jo, já bych viděl možná Saku a Martinelliho, nevím, výhledově třeba za 2 roky, jakože top prostě, že by mohli mít fakt jako dobrý dopad, ale to už zase se můžeme bavit o tom, kdo bude Auba v tu dobu, takže... Jo, ale musí hrát. Víš, pokud bude Saka 3. hráč na levý křídlo, tak těžko bude za 2 roky top. Jo. Víš, jako neříkám, že musí být hned v základu, ale měl by být podle mě první max, druhý náhradník. Hostování v Německu? To by mohlo jít. Hráčům anglickým se v Německu daří.
Teoreticky je to varianta. Za mě je to jakože najviac drill varianta, hlavně dokým je v týme Aubameyang. A keď rád tam jako Lacazette jako útočníka, prostě Auba musí ísť na ľavé krídlo, Auba je podle mě neposadíš Aubu, za mě to prostě nejde v Arsenale. Tak zvlášť také situácie, to kapitán dáva najviac gólov, ako vravíš presne. Čiže za mě Auba prostě neposaditeľný hráč. A ak bude dávať góly Lacazette, tým pádom pre Saku je miesto ide na tom ľavom bekovi. Po prípade potom má stále iba 18 rokov, kľudne na rok hosťovať. Myslím si, že v Nemecku ho príjmu s radosťou a je to riešenie. Nemusíme možno ani uvažovať, že by či bude hrať v Arsenale veľa málo, nebude hosťovanie, kľudne môžeme to vyriešiť takto. A za mňa možno aj ideál. Zvlášť, ako vravíš, proste je to riešenie, ale ešte môže sa taky stát, že u nás vôbec nezostane, pretože nemá podepsáno. A já mám pocit, že dal nějaké vyjádření, jako že ho to prostě baví fotbal, bla, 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 ale že všechno nechává na agentovi a na své rodině. Takže ono se může krásně stát, že nám prostě pláchne. A má do konce sezóny? Tyvaro, kecal bych. Můžu se podívat. Mrkni se, do kdy má. Jenom jak, až nám to řekneš, tak my jsme trošku odešli od toho tématu, nebo my jsme od toho neodešli, ale vlastně jsme se vůbec nezamysleli nad otázkou, jestli je správný, že Auba hraje zleva. Protože my jsme vlastně řekli, že Laka je útočník. A teďka je otázka, ale je to dobře, protože on letos nedává jako Lacazette moc gólů. Má v Premier League 6 gólů, to je za mě totální jako tragédie, pokud se bavíme o útočníkovi číslo 1. Jo, to je hrozně málo. A Auba je za mě jeden z top útočníků úplně na světě. A neměl by právě on využít tu svoji nejlepší pozici, a nebo minimálně, já abych se dostal k tomu, proč o tom mluvím, tak já osobně bych asi preferoval Aubu v útoku s tím, že vlevo se může točit Saka s tím Martinellim. Mm-hmm. No, podle mě, tady je to právě o tom Sakovi. Tím, že tam hraje na levém beku Saka, tak když útočí, že jo, tak se tam teďka pod Artetou stahuje Saka, který to jako výborně ho tam zajišťuje. Mm-hmm. Tím pádem Saka nemá tolik těch defenzivních povinností, respektive má, ale ví, že prostě za ním ten Saka to pohlídá. No a do toho prostě Auba mně přijde, že teď jako tuhle sezónu úplně neskutečně jako ukazuje, jakou má fyzičku ve 30 letech prostě a i se projevuje jakoby nějaký to jeho srdcařství nebo prostě to, že prostě bojuje za ten tým. Jako, já mám pocit, že v každém zápase minimálně prostě jednou, dvakrát vidím, jak on dá sprint přes celý hřiště zpátky, vybojuje balón, prostě brání poctivě, zodpovědně. Takže proto i on podle mě může hrát na tom levém křídle a i tam takhle sedí do toho systému, který Arteta chce hrát, no, i s tím ohledem na to, že tam je ten Saka. A podle mě důležité je to, že dokým Aubameyang dává góly na levém křídle a dává jich prostě brutálně veľa, tak ono z toho levého křídla nedá preč. Jako on tam je často, nevím jestli odřízlej, ale prostě jako není třeba dost často ve hře, ale prostě pak ten zápas rozhodne. No ale víš, takže prostě dokým dává góly, tak on to mení podle mě nebude. Prostě má 17 gólov, je to nejlepší střelec celý Premier League a radši ho tam nakombinuje s Lacazettem a ako by mal jedného z nich posadit. Dokým Aubameyang dává góly, podle mě je to v pohodě. Ten Sakovi zbývá 18 měsíců dokonce. Čiže ještě má další rok. To je v pohodě, no. Což znamená, že ale odpadává varianta s hostováním jeho. Z mýho pohledu, protože on by musel podepsat smlouvu. No a mě předloží smlouvu do Juna, tak ano. Jo. A on podle mě, nemyslím si, že by prodloužil smlouvu s tím, že půjde další rok na hostování, když už letos jako ukazuje, že má na to být fáčku. Nebo já minimálně v jeho situaci bych to třeba neudělal. Nevím, jak to vidíte. No, tak tam bude podle mě zase hrát hodně roli ten Arteta. Já si myslím, že jako fakt ty hráči mu to žerou a on, jestliže prostě bude mít s nima nějaký plány, tak on je dokáže přesvědčit, že jako plácnu teďka, nebo prostě možná je to blbost, ale pokud by počítal se Sakou na levýho beka do jakoby na furt, tak si myslím, že je schopnej ho přesvědčit, že to prostě, protože levej bek je v téhle situaci jenom prostě jako pojmenování té pozice, ale on ve skutečnosti nehraje levýho beka, že jo. A on má prostě před sebou o dost víc místa, než kdyby hrál na levém křídle, že ho odevírá se tam ten prostor před ním. Jo. Takže nevím, třeba když by dokázal se ho nějak přemluvit nebo prostě prodat mu nějakou tu jeho filozofii, tak třeba podepíše, bude souhlasit třeba s nějakým hostováním, aby se víc zahrál, nevím, těžko říct. No. Aha.
No, takhle, když by souhlasil s tím levým backem, tak nemusí chodit ani hostovat a může tam zůstat hrát tak, jak hraje, že jo? OK, jo, to máš jako, že... Otázka, jako to vnímá on prostě celé. Mně přijde ta situace úplně, úplně podobná, vlastně je to podobná jako s Alfonsom Davisom v Bayern Mníchov. To je za mě úplně identický příklad, prostě dvaja krídelníci, kteří šuplí z núdzec nos na levého beka a obidva tam hrají famózně. S tím, že Davis má lepší výchozí pozici, protože v Bayerně je jediný křídlo, nebo jediný kvalitní křídlo Gnabry, zatímco v Arsenalu je přetlak na křídlech. Ale bavíme se s tím, že v letě príde někdo do Bayernu. Víš, krídelník príde, takže tak, čiže jeho situace se změní. Mě trošku jako, teď možná trochu odbočím, ale trochu mě mrzí jakoby tady ten osud vždycky těch hráčů, co, jak se říká, že nemáš fleka, hraješ beka. Jo. Tak když to vemeš, tak třeba Sáček, že jo, ve Spartě, Maitland-Niles, Farzenalu, Saka, oni všichni tři, když to jako vemete, tak tu úlohu splnili celkem jako obstojně, no, prostě nevyhořeli úplně totálně. Ale vlastně Sáček, že jo, nehrál teďka od začátku, teď teda hrál už zase svůj post, střední zálohu. Saka, tak to se řeší, že prostě to není jeho post na furt, že prostě až se vrátí Tierney nebo Kolašinač, tak by měli hrát. Maitland-Niles ten je úplně jako mimo sestavu už teďka, i když tam podával dobrý výkony, furt se jako řešilo, že prostě pod Artetou, že se hodí do toho jeho systému. Takže jakoby... Sergi Roberto z Barcelony. Těch... Ano, trošku mě to štve u těch hráčů, no, ale jako důvod to asi nějaký má. Hele, co se týče třeba toho Nalse, tak mě to dost překvapuje, že on nehraje. Protože on je podle mě docela jako kreativní, zároveň defenzivně na záložníka dostatečně silný defenzivně, na beka ne, ale na záložníka úplně v pohodě a za mě právě tu pozici toho kreativního defenzivního záložníka by úplně v pohodě zvládl a spíš mě to překvapuje, že nehraje. No, tam zase se řešilo jako jeho přístup, že on tenkrát dal nějaký prohlášení, že prostě jako to není jeho pozice, pravej back, že prostě on patří do prostřed, tak na křídlo a kam si jinam. A tohle mám pocit, že jako Arteta úplně nemá rád, že on právě vyzdvihoval na tom Sakovi, že ten jako na to nepoukazuje, na to, že není levej back, že prostě jede, maká, zlepšuje se a že se jako nevymlouvá na to. No. Takže možná, že prostě ten přístup toho Maitland-Nilese ho jako nějak zklamal. Je to možný, no. Každopádně, abychom to nějak uzavřeli i jako pro diváky, tak pokud se budeme bavit teda o nějaký ideální situaci, jak byste to vyřešili vy, tak bych chtěl jenom slyšet vlastně finální verdikt na tu ofenzivu. Jak by z vašeho pohledu měla vypadat s tím, že bych do toho zahrnul i toho Saku, jestli teda levej back nebo křídlo a zároveň jak by vypadala... Dejme tomu vaše sestava, případně pokud byste někoho třeba prodali. Můžeš začít ty, Štefane, a pak po tobě, Vilko. Takže, počkej, jak jsi to říkal, základní sestavu nebo útok? Nemyslím sestavu, myslím jenom ty levý, pravý křídlo, útočník a plus Saka, jestli levej back nebo na křídlo. Za mě Saka, levej back a ta ofenziva Auba, Laka a Pepe. Podpíšu se pod to. Takže Martinelli na lávce. Určitě Martina na lávce, dávat příležitosti v poháru, max nějaká rotace prostě při velkém počtu zápasů a pokud na to má výkonnost, ale ano, takhle. A klidně může posadit Laka za toho. A ty, Luky? Hele, já osobně bych šel spíš do toho, že bych hrál Aubu v útoku, Saku na levém křídle s tím, že by se tam točil s Martinellim. A hrál bych to s tím, že... Takhle, beru to i z toho pohledu, že Arsenal potřebuje peníze. A my se bavíme o tom, že momentálně je hrozně obrovská kvalita v ofenzivě Arsenalu. Plus se tam vrátil ještě Etiak z toho hostování, že jo? Takže to máš dalšího hráče. A my se můžeme bavit o tom, že Auba tady může být jak dlouho? 2-3 roky? Možná 2 spíš? No, nebo může odejít teď, že jo? To taky se řeší smlouva, takže... No jasně, to je taky, ale to je varianta, kterou bych nechtěl jako minimálně z pohledu Arsenalu. Otázka jako Auba zvládne, jakože ten rastúci vek, pretože on sa dosť spolieha na tú rýchlosť a tá rýchlosť mu môže v priebehu roka tak brutálne spadnúť, že z Albu sa môže stať priemerný futbalista. V úvodzovkách. Ale práve kvôli tomu zmiňujú toho Etiaha, ktorý on práve je ten mladej, ktorý by měl byť z mýho pohledu dvojka v útoku a on by práve ho mohol nahradiť. Že máš tam tú variantu, kdo ho nahradí. Proto podľa, a Lacazette je na to podľa mňa
nemá na to už věk, nebo je on je v ideálním fotbalovém věku, ale nemá věk na to, aby seděl na lavici Arsenalu a čekal, až Auba ztratí výkonnost. A myslíš si, že Nketiah, který prostě se nepresadil v Líci, že bude v budoucnosti jednotka v Arsenale? Za mě nemožné. Hele, my se bavíme o tom, že já neříkám, že bude jednou 100% jednička, ale my se bavíme o tom, že teďka jednička bude Auba. A myslím si, že jako dvojku můžeš tam mít jeho, plus tam může hrát i Martinelli. Tak za mě Martinelli je skoro dvojka jako Nketiah. OK, to už je jedno. Mně jde primárně o to, že máš tam dostatek hráčů, protože máš útočníka, kde máš teda dvě nebo tři varianty. Plus máš levý křídlo, kde znova může hrát Martinelli, plus tam může hrát Saka, plus máš tam ještě Nelsona, že jo, na kterýho vlastně skoro vůbec jsme nezmínili. Jo. A mám takový pocit, že Arteta na něj hodně sází, jakože to je pro něj takový kůň, ale taky no, to zdraví má takový křehký. No jasně. Prostě to je... Takže ale víš, jakože zase další hráč, plus je tam Pepe, který podle mě on má obrovský potenciál. To, že ho zatím neukázal, tak to je druhá věc, ale já třeba Pepe mu extrémně věřím a já, co jsem viděl hrát Pepeho, tak já v něm vidím jakože velký potenciál. Já mu věřím teďka pod tím Artetou, no. Jako furt se to kolem něj točí, furt ho omílám to Artetu, ale mně přijde, že on fakt má na ty hráče dobrý vliv a ty poslední zápasy pod Artetou prostě Pepe fakt jeden z nejlepších hráčů, no. Hele, já od prvního zápasu, co jsem Pepeho viděl, tak já říkám, tenhle hráč je speciální. A je mi jedno, že ty výkony nepodává vyrovnaný, ale věřím si v tom, že když vidím, že ten hráč je nějakým způsobem speciální a věřím tomu, takže se fakt potom prosadí. Může to být špatným systémem, může to být špatně psychicky, ale Pepe je podle mě top hráč a i kdyby to nebylo v Arsenálu, což já si myslím, že to bude v Arsenálu, tak jednou bude braný jako top hráč. Když teďka možná není jako výkonnostně tak na tom dobře. Ale abych neodbíhal od toho, co jsem chtěl vlastně dodat. Tak my se bavíme o tom, že je tam. Máme vlastně na každý post, máme teďka dva hráče. Máme vpravo Pepeho s Nelsonem, vlevo mám Saka Martinelli a v útoku Auba a teď jsem zapomněl, jak se jmenuje, ten mladej. Jo. Máš jeho, plus je tam Lacazette. Já osobně bych byl za prodej Lacazetta. Já mám Lacazetta rád, líbí se mi, jakým způsobem bojuje pro tým, že to není jenom útočník, který stojí vepředu a dává goly, ale on fakt maká. Je to ten typ hráče, který ho jako trenér chceš mít v týmu. Ale bavíme se o tom, že Arsenal potřebuje z mýho pohledu zlepšit něco jiného, než je ofenzíva. A pokud se na to podíváme čistě logicky, tak na každý post máš zdvojený. Máš levý křídlo, pravý křídlo i útok máš zdvojený. A Lacazette je podle mě hráč, který je možný ho obětovat a investovat ty peníze jednak do stopera a zároveň do kreativního středního záložníka. Nebo takovýhle by bylo aspoň moje smýšlení, kdybych přemýšlel nad tím, jak nějakým způsobem zlepšit Arsenal. Jako komplexně, jako celý dává tým. Dává to smysl, že prostě obětuješ útočníka jednoho a když už tak Laku, protože prostě je to asi druhý nebo třetí nejhodnotnější hráč náš. A prostě reinvestuješ to do jako oblastí, které potřebuje mnohem víc posílit. Otázné jsou prostě financie, o jakom rozpočtu se bavíme. Ak by reálně tam bylo nějakých 140 milionů, tak myslím si, že za to se dá nakoupit obstojně. Ale fakt jsou důležité financie. Koliko jich hele, majú, dá, koliko jich budu dá, mít. Ale jakoby určitě, i co říkáš, jako dá se za to nakoupit, ale já si myslím, že tu kvalitu, kterou jsem řekl ty hráče, takže jako je to dostatečná kvalita na Arsenal i dostatečná šířka kádru na Arsenal. Jo a radši upřímně bych prodal Laku a investoval do úplně top stopera, klidně bych vzal i dva. Jo, dobře, v ideál, jako pokud zůstaneme při zemi, tak jednoho, ale fakt jakože třeba toho Upamecana, Zaranec, klidně za 60 a potom dalšího úplně top středního záložníka a klidně za tyhle hráče bych dal dohromady třeba 150. za tyhle dva hráče, ale dostaneš ultra kvalitu a zlepšíš totálně defenzívu, zlepšíš totálně zálohu, to znamená, že už dvě řady máš zlepšený a v útoku z mýho pohledu, pokud se podíváš na ty hráči, který jsem řekl, tak Lacazette nebude taková ztráta. Jo, tohle dává smysl, no, ale jako určitě bych šel tou cestou, co říkáš ty, že jednoho stopera a jednoho záložníka, než dva stopery, protože mi přijdeš zapracovat jako dva nový stopery do týmu, jako je podle mě hardcore, no. Vlastně. Ale myslím si, že Laka neodejde, protože je prostě spokojený. A myslím si, že ještě jako má co dát tomu týmu a že jako Arsenal ho nebude chtít prodat. A já tak tajně verím, že prostě Arsenal ty peníze na těch dvou top hráčů prostě bude mať, aj keď nikoho nepredajú.
Jako rozhodně jsem teď pozitivnější, než jsem býval jako dřív, před několika lety, protože i jakoby co se dělo před tou sezónou, když prostě arsenalský fanoušci posílali ten otevřený dopis jako vedení a majitelům Krenkemu, tak byla vidět trošku jako změna, když začal vystupovat mnohem víc ten syn toho majitele, Josh Krenke, kde jakoby bylo cítit, že víc se zajímají o ten tým, víc jim na něm záleží. Tím nechci říct, že teď jako budou sypat prachy jak šejkové, ale přijde mi, že by klidně jako ty finance Arsenal mohl mít trošku jako lepší, než tomu bývalo. Takhle minulý rok investovali 157 milionů. Jo. V čistom 103. Mm-hmm. S tím, že ještě nějaký hráči odejdou, že jo, takže se uvolní jak prachy za platy, tak... No hlavně, kdyby toho Ezila strelili, tak ten plat by se tam uvolnil brutálně. Ale to je podle mě hráč, který tam jako zůstane, no. Ezila ti nikdo nekoupí, to je absolutně nereálný. On by musel jít s platem na polovinu dolů a i tak by to bylo šílený a nikdo ho podle mě nezaplatí, ani polovinu. To je, tam jediná varianta podle mě byla Čína a ta už padla. A ještě nám potom napadlo taky urobit taky ten juventuský ťah, že podpísať někoho, komu končí zmluva. Sice teraz nevím, komu každému končí zmluva, ale zkusit možno nějaký takýto ťah, nevím, kdo tam je, reálně možný. Jako na jaký post? No, na stopera alebo na toho krídelníka. Já si myslím, že my tohle úplně neumíme. My jsme podepsali, myslím, že zadarmo toho Lichtsteinera. No, tak to. Se úplně nevyplatilo. A zase třeba Kolašinač byl v pohodě, no. Ale otázka, či prostě nějakému to hráčovi vůbec končí zmluva, to asi ne. A já bych touhle cestou ani nešel. Já bych šel do prověřené kvality, která je ale v ideálním fotbalovém věku. To znamená, když bych kupoval, tak buď hráče, který už toho mají odehraného fakt hodně a jsou mladí, okolo klidně 22, jako je Upamecano, ale už mají toho odehráno, a nebo potom hráči, kterým je 24, 25, to znamená, pořád mají velkou část kariéry před sebou a ten vrchol ještě mají před sebou, ale zároveň už jsou hodně zkušený a pravděpodobně budou i dost drahý, ale myslím si, že jsou to místa, kam Arsenal by měl spíš investovat, než hledat tuhle. Já si myslím, že tahle cesta, co třeba dělá Juventus, tak je super, je dobrá, ale můžeš to dělat, když máš hotový tým a tímhle způsobem jenom doplňuješ nějaký malý části, ale v situaci... A hlavně oni si to můžou dovolit i s ohledem na to, v jaký situaci jsou oni jakože tabulkově a tak, protože jako s nás se ti propíše hráč, kterým končí smlouva a řekneš mu pojď do Juventusu, než prostě jako pojď do Arsenalu tady zadarmo, když jako a bude dobrý hráč, bude to kvalitní hráč. Tak si myslím, že si vybere jiný tým. No ale keď pozerám tých hráčov, ktorí sú voľní zadarmo, tak proste keď sa bavíme, že Arsenal potrebuje nutne top kvalitu, tak tu asi ani nikto nie je. Taký hráč na rozčelenie kádru, to áno, ale myslím si, že to nie je momentálne problém Arsenalu. OK. Hele, ja si myslím, že sme toho probrali ako ranec. A to sme nestihli ešte ani Wengera. Já si myslím, že jsme neprobrali nic. Hele, takhle. Já nikam nepospíchám. Já jsem v pohodě. Jestli chce mít ještě do Wengera, akorát za 10 minut začíná Evropská liga. Ale jak řeknete vy? To závisí asi na Volkově, jestli chceš koukat na United. Tak chcem, ale jak máte ještě něco, tak klidně pojďme ještě. Čak 15 minut ještě máme. Úplně ale jako záleží, jak to chcete vzít. Jestli to má být obecně o Arsenalu, klidně bych Wengera vzal, ale na druhou stranu. Jako nevím, nemusíme to asi pushovat. Co jste tam ještě měli? Hráči, jak, možná koho prodat, ale to se kolem těch přestupů už bych se nemotal úplně. Takhle, já všechno, co jsem měl jako napsaný, tak všechno jsme jako probrali. Já jsem chtěl probrat hlavně defenzívu a potom tu ofenzívu a zajímalo mě právě, jak byste to i vy vyřešili. Což vlastně všechno už máme probrané, takže za mě jako máme jako všechno. U té ofenzivy podle mě jsme nevyřešili Ezila, nebo respektive prostě okay. AMko, nebo desítku, nebo jak tomu chceme říkat. No. Já osobně teda tam s příchodem top hráča. No, jako tam podle mě je potřeba prostě někdo, kdo je prostě, hradí, protože jako neříkám, že hraje špatně teď, ale jako nemá čísla, což prostě od takovýhle hráče chceš. A jako není nejmladší, takže to je prostě jasný signál, že tam potřebuješ někoho jiného. To je druhý nejdůležitější hráč, alebo možno prvý spolu so stopérom, že jich dám na jednu úroveň. Tak to za mě určitě ne, za mě stoper jednoznačně číslo jedna.
Ale souhlasím s tím, jako, že měl by tam. Co se týče přestupu Arsenalu? Prosím? Jak, mluvíte jakože o prioritách, no koho je nutný přivíst? Jo. Za mě určitě jako priorita číslo jedna musí být stoper, to bych jako nesrovnával. A i potom bych dal jako číslo dva defenzivní kreativní záložník a až potom bych dal AM-ko. A jako by si hral potom si tu zálohu? Že... A to je s tím, že ti možná Ceballos odjde v letě? A jako to prostě, počítám, pro... a jako to prostě vyskladáš, keď tam nechceš nikdo, akože keď to bereš jako třetího hráča? Víš, s kým tam chceš hrať? Takhle, já to beru jako třetího, ale jako nutnost, která musí jako přijít. No OK, tak to potom berím. Ak to bereš jako nutnost, že musí prísť, OK, lebo prostě tam ten hráč 100% musí prísť. Alebo keď si predstavím ale zálohu Torreira, Šaka, Gendouzi, tak ma ide porazit a to nefandím Arsenalu. No jasně. Emery by měl radost. No, Emery by měl radost, ale jako... Ale víš, to je, ne, to je zase o čem podle se... Podle mě, kdyby teoreticky, kdyby zůstal Ceballos, tak by Arteta mohl uvažovat o tom, že bude hrát tříčlenou zálohu a tím pádem by tam mohl hrát Torreira, Ceballos, Šaka a nehrálo by se na tu desítku, která už jako asi v dnešní době nemá až takovou popularitu, jako měla dřív. Ale jako nemůžeme asi spolíhat na to, že Ceballos zůstane. A taky nevíme, jaký jsou záměry Artety, prostě jaký systém chce hrát do příští sezóny. No. On si to potřebuje prostě teďka už podle mě jako nasetapovat tak, jak chce hrát jako příští sezónu nebo v příštích letech. Jo. Hele, já takže osobně... Tam asi náhrada za Ezila určitě. Já osobně bych šel do 4-3-3 určitě, do tříčlenné zálohy, ale určitě bych nešel s tím, jako co jsi říkal, to je podle mě totální sebevražda. To jsem já chtěl povedat, za mě to nejda Šaka hra... s Ceballos dokupit, to je děs. To je absolutní šílenost, jako to je podle mě totálně nehratelný. Jako, a proč myslíte? Jako neříkám, že, že nesouhlasím, ale... Hele, takhle, Torreira kdekoliv jinde než na šestce nepoužitelný. Hmm. To je on kreativ, směrem dopředu Torreira neudělá absolutně nic, to je stejný jako Gendouzi. No, proto nehraje. No, on prostě směrem dopředu neudělá jakože nic. Takže on, kde může hrát, tak je... Šestka. A to je podle mě jediný post, kde Torreira může hrát. Případně ve 4-2-3-1 může hrát v té dvoučlený. Jo, ale nikde jinde jako za mě ne. Takže já bych se bavil buď o tom, že tu šestku by mohl být Torreira a Šaka. S tím, že na osmičce by mohl být z lavičky Gendouzi, z lavičky upozorňuji. A potom dva střední záložníci. Jeden by byl jakoby víc ofenzivnější a jeden víc, dejme tomu, na osmičku. Rozdělil bych to klidně osmička a desítka, ale bylo by to spíš jako osm a půlky. Něco na styl, k čemu bych to přirovnal, třeba styl Pogba a Toni Kroos. Typově jako hráči, takovýhle. A potom samozřejmě záleží, kdo ti bude hrát toho defenzivního. Pokud ti bude hrát defenzivního Šaka, což já osobně bych nehrál, já osobně bych tam hrál Torreiru, a pokud máš na šestce Torreiru, tak potřebuješ někoho kreativnějšího, kdo se k němu bude stahovat. Takže přesně typ, jako je Toni Kroos třeba. Neříkám, že zrovna Toniho by měli koupit, ale typově podobného hráče, který se ti bude stahovat, bude Torreirovi pomáhat s rozehrávkou, protože Torreira s rozehrávkou to pod Artetou nepůjde. A podle mě Arteta půjde podobným stylem tím guardiolovským, že ten Guardiola bude mít na něho dost velký vplyv, čiže on se pravděpodobně něco také snažit bude hrát. Že tam bude hrát s těmi dvoma osema polkami. OK, defenzívny záložník možno mu nebude ešte hneď sedieť, ale asi to nebude najväčší problém, ktorý bude musieť riešiť v lete. Čiže možno mu Torreira nebude úplne sedieť, ale nebude to taký prúser proste ako iné posty. OK, ako jo, to je, nebo takhle, moje, co jako poslední dobou řeším je, kam vlastne Torreira jako patří, nebo jaký s ním je záměr, protože mně přišlo, že on byl fakt jako skvělej hráč, pak prostě šel dolů, pak zas nahoru, hrál že jo desítku, pak hrál prostě šestku, takže jakoby v tuhle chvíli přemýšlím, jako jaká jeho budoucnost v Arsenalu. Jako mě by mě překvapilo, kdyby ho v létě strelili. Ani mě. Upřímně. Jako bol by to taky ťah, že pověsí, proč ho predali, ale mě překvapilo by mě to absolutně. Ale zase on vyšel docela za dobrý prachy, si myslím, na rozdíl od toho, za kolik přišel, že jo, jakože to je přesně takový ten nákup, který jako... A on se aj sám po prvom roku stěžoval, že prostě ten život v Anglicku mu absolutně nevyhovuje. Nevím, jako je to teraz, a v tom případě... ale tak to bylo po prvom roku. Koho byste potom hráli na šestce, kdyby odešel Lukas? Ale tam musí prostě přijít nějaký ten hráč, no. Dobře, tak přijde, v tom případě by ale museli teda přijít tři jakoby střední záložníci, jo?
Když se bavíme o tříčlenné záloze? No, to je podle mě už ale přestřel, to už to je nereálný. Ne, ne, tak nebo Šaku bys tam nehrál? Já osobně bych nehrál Šaku. Aha. To, že teďka hraje dobře, to je jedna jako věc, ale za mě to je i tím systémem. Ale za mě Šaka dlouhodobě, pokud hraje, on nestíhá prostě. To je jeho hlavní problém. On fyzicky nestíhá a problém, on chodí pozdě do soubojů, proto dostává karty a za mě není to fotbalista, na kterýho je spoleh. No jako on je trošku na ten způsob Mustafio Aloyze v tom, že prostě dělá kiksy a chyby. No. Jako on je technicky na tom skvěle. Technicky je podle mě výborný, s míčem na noze je super a to je i důvod, proč pod Artetou hraje. Ale on má velký problémy defenzivně a já na šestce bych ho nehrál, určitě ne. A na osmičce to je zase úplně blbost, protože tam už vůbec nestíhá. No tak to určitě ne. No. Víš, takže on jako může hrát jenom tu šestku a na tý bych ho nehrál, což asi... Nebo takhle, můžete klidně vy, pokud, dejme tomu, že Torreira je pryč, jo? Ale co teda potom s tou zálohou, nebo jak byste ji poskládali? A Ceballos je taky pryč. Můžeme se bavit o tom, že Ceballos je jeden z těch nákupů, ale nesmíme zapomínat na to, že Ceballos má výkupku 50 mega. Nebo nemá výkupku, ale podle mě bude stát podobně jako Kovačič. Je. Podle mě tak 39. Ale, no. Či? Ne, hele, jako tohle je podle mě strašně těžký, protože se to bude odvíjet od strašně moc věcí, jako jak skončíme tuhle sezónu, jestli bude mít poháry, jestli se bude dařit, nebo jestli sezóna skončí prostě v nějakým jako totálním prostě failu. Mm-hmm. A jako když se Bajos bude hrát tak, jak hrál teďka ty poslední dva zápasy, bude tak hrát do konce sezóny, tak si myslím, že i Arteta asi bude chtít hrát ten stejný systém dál, nebo jako myslíte si, že by měl furt důvod měnit na nějakou tu tříčlenou zálohu? Takhle, pokud se mu bude dařit, tak nebude mít důvod to měnit. A hlavně takhle, ty se bavíš o tom, že by Ceballos hrál desítku. No, on není ani desítka, ani šestka, že jo? On je takový ani osmička, on je prostě něco mezi, no. No, takhle, já si myslím, že to je úplně v pohodě, protože pokud bychom se bavili, že na desítce bude Ceballos, tak pro mě, i když to není prostě ortodoxní tříčlenná záloha, tak je to furt tříčlenná záloha, protože on není ezilovský typ, víš, jak to myslím. Takže pro mě, jestli to bude na papíře 4-3-3 nebo na papíře 4-2-3-1 s tím, že bude tam Ceballos, který se stejně stahuje do prostřed, tak to už je za mě detail, který není vůbec podstatný. Ok, ale dáš tam Ceballosa a koho těch dvou k ním? Stále se bavíme iba o Kšakovi a Torreirovi. No to musí být za mě 100% dva nový nákupy. Jakože určitě. A Ceballos je ještě tam... ten nákup další, víš, jako musíš dát s tím, že on nákup, no. Jeho takže musí to je asi nereálný. Víš, že to je, no, to je strašně proto, veda změn prostě. Právě proto bych neprodával toho Torreiru. Já bych Torreiru nechal na šestce a v ten moment... Z toho pohledu musí zůstat Torreira. No. Právě, takže z toho pohledu, abych Torreiru právě nedával pryč, máš tam teda Torreiru, plus tam máš Ceballose a ten třetí podle mě musí být top gólovej záložník. Buď takhle, buď gólovej, anebo kreativní na styl Tiaga. A teďka otázka, co chce Arteta víc. Jo, chce tam vzít hráče, jako je Tielemans, který se netlačí tolik do koncovky, anebo a víš, a spíš se stahuje do prostřed a snaží se tu hru tvořit, nebo tam chce Medizna, který se naopak tlačí do koncovky a chce tam gólovýho hráče. Medizin je podle mě nereálný, ale někdo tady toho ražení asi podle mě by tam se... Jo, já jsem se to snažil vysvětlit spíš jako typově. Jo. Podle mě Arzena pojde po Grealishovi. Čiže Madison skvěl. Madison, Grealish prostě, ale já si myslím, že tohle prostě ukousnou jako City, United, prostě Liverpool, Chelsea, jo, že my jsme až úplně jako v poslední řadě. Grealish je podle mě docela reálný. Grealish je celkom reálný. Myslíš? Já si to těž myslím. Madison je, on si také dost velké jméno urobil podle mě. Jo. Ale Grealish je taky OK, jako všetci ho chválí a je to také, ale myslím si, že Arsenal by nemusel být až tak pozadu. Ale jinak Grealish, super, ale za mě, jako, že Tielemans je úplně jinde. Vím, že typově jsou jako trochu jiný, ale za mě ten, kdo koupí, já jsem to říkal i před sezonu, ale Tielemans jednou bude hrát za Real Madrid nebo za Barcelonu. A já jsem to říkal už před tou sezonu, protože já jsem ho viděl půl roku v Leicesteru a já jsem z toho hráče totálně hotovej. To je prostě druhej... A on hraje trochu hloubš než Grealish, nebo... Hraje hloubš, no. Yeah. Takže on by byl spíš na ten styl, že by právě Ceballos byl nejvíc vysunutý. Mm. Zatímco kdyby přišel Grealish, tak by byl nejvíc vysunutý Grealish a Ceballos by musel hrát osmičku a pomáhat Torreirovi z rozehrát. Každopádně záloha Torreira, Ceballos, Grealish alebo Tielemans je
oveľa viac fajn ako myslím s Ezio. Myslím si, že Sebajosovi práve, že nesedí úplne to, když má bejt nejvejš, no. Takže si myslím, že jemu by víc sedělo to, jak jsi říkal ty, že by byl mezi Šakou a Grealishem, nebo co si... Torreiro a Grealishem, no. Torreiro, jo. Torreiro. Ale teďka takhle, jakoby klidně, určitě je to možnost s tím, že... Jak je na tom vůbec Grealish? Protože já vím, že ho všichni chválí, ale já upřímně Aston Villa jsem zase tolikrát neviděl. Já mám pocit, že se rozstřílel docela i, že má jako i góly, ale podívám se. Protože víš co, já toho nemám zas úplně tolik nasledovaný, je mu 24, ale jako statistiky má luxusní, no. Jo. Tak jako má prostě 9 gólů, 8 asistencí, 20, ale ve všech soutěžích teda. A v Aston Villa, ale jako to... No právě v Aston Villa, to je jako luxus, ok, to jsou brutální čísla. Brutální čísla, parádný Grealish. A hlavně on má tu výkonnost podle mě jako hodně, hodně stálou, no, že to už je prostě podle mě xtá sezóna, kdy on je jako opora týmu, že? A už spíše jako s podivem, že neodešel dřív. Akurát to bylo v nižší lige, víš, to byl ten průser možno. No, jo, jasně. Každopádně podle mě teraz to válcuje a prestup je jasný, otázka, že kam, ale myslím si, že Arsenal by ho mohl koupit. Mně je to až také nereálné. Jo. Hele, a další bych teda rád připomněl, kluci, že tam máme Willocka, jo, ale jako vím, že to není úplně ideální náhrada za Ezila, jenom jako, že bych na ně nezapomínal. Za mě určitě důležitý hráč, ale bavíme se o tom, že ty nemůžeš hrát se třema hráčema. Já stejně tak počítám i s Gendouzim, jenom jsem ho nezmínil, protože ty tam těch hráčů potřebuješ víc. A právě za mě potřebuješ 3 hráče do základu a 3 na lavičku. Takže pokud se budeme bavit Grealish, Ceballos, Torreira, 3 hráči, Xhaka, Gendouzi, Willock, další 3 hráči. A zase máš ty posty zdvojený, stejně jako máš zdvojený útok. Obě křídla, tak máš zdvojený i střed. Já Willock absolutně jakože nezaujal, čiže já jsem popravdě s ním velmi nerátel, ale... Jako mě zaujal v předsezóně, i vlastně, že opak hrál v první zápas v základu na začátku sezóny, pak šel dolů, ale taky u něj je těžký hrozně jako zase určit tu jeho pozici, no. Prostě zkoušel se na té desítce, zkoušel se na osmičce, ale nevím, asi možná by mu prospěl nějaký to hostování. Ale za mě je mladý. Já bych ho nedával hostovat, protože zas tak široký kádr Arsenal nemá. A my pokud se budeme bavit i o tom, že by přišel ten Grealish, tak kdo bude na lavičce? Víš, tam bude jenom Gendouzi a Xhaka. Jo. Takže ty si nemůžeš dovolit Willocka pustit ani. To zkrátka nejde. Ne, to jsem myslel spíš teď jako z pohledu jenom jeho nějakého růstu. Chápu. Protože my když se bavíme o tom, že by se pustil Willock, tak je potřeba tam další hráč. A což je zbytečný a asi prostě z žádného pohledu to jako smysl právě nedává. Takže za mě i ten, mě osobně třeba Willock se líbí. Je nevybroušený diamant, ale je to podle mě ten hráč na lavičku, který ti může do budoucna vystřelit, nemusí samozřejmě. Neříkám, že je to ten... No, jako, řekl bych, že takových hráčů jsme měli už hodně. Já si těž myslím, že taký priemerný Angličan. Akože, prostě hráč to i o 5 rokov bude hrát někde v, já nevím, v úvodovkách Sunderlandě. Jako může to stát, ale já doufám, že ne. Ale... No, jako by som bol těžák, kdyby vystřelil prostě Angličan všetko, ale taky mám z něho pocit, víš. Prostě mladý hráč, který tam hraje, lebo musí, nemá kto možno. Ale že aby to bol nejaký ultra, neviem, aký talent a potenciál veľký, to nie. Ja mu možná věřím víc, nebo určite víc než ty. Uh-huh. Ale to je zase věc názoru. Každý v tom hráči vidíme něco jiného. Ja momentálne nevidím, že by měl hrát v základu, ale vidím ho jako prvního náhradníka v momente, kdy nebude moc hrát Grealish. Pokud se bavíme, že Grealish přijde do Arsenalu. Uh-huh. Za mě osobně tam skôr Arteta toho Ezila. Takhle, víš co, nechci řešit, koho tam dá Arteta, okay, ale víš, to nevíme. Ty to berieš jako že za seba, já vím. Já vím, já to vždycky říkám, jak bych to řekl pohledu, bych to jako udělal. Já. Jasné. Je to na to pohled tak realistický a víš. To, že by sme Ezila pustili, myslím, že viac než známe už asi 2 roky, odkedy to robíme. 5 let. Jo, ale to je podľa mňa jako, to je hráč, ktorý teďka jako není reálny, že by odešiel. No jasne. Ako vravím, že ja som tiež povedal, že by som ho pustil, ale vravím, že... Protože, jako, co já vím, tak i ty jeho rodině se líbí v Londýně, prostě on se tam drží zuby, nechci, že jo. Jako, já ho nechci úplně schazovat, já ho mám rád. S takým platem bych se já držel v Londýně, klidně mi ho tam dajte, já tam budem. Dokážu uznat, že prostě měl období, kdy hrál fakt hrozně, měl období, kdy hrál líp.
pořád budu tvrdit, že prostě ty záblesky toho Génia má, a i když teď třeba není tak výrazný, nebo nemá prostě asistence, tak jako podle mě teď je důležitý pro tu hru Arsenalu. Ale zase se to odvíjí od toho, že my teď jsme úplně na jiném levelu, než bychom měli být, takže jako pokud chceme hrát na těch nejvyšších úrovních, tak prostě Ezil už tam budoucnost nemá, ale v současné chvíli jako je to asi to nejlepší, co tam můžeme dát, a i on se jako chytil prostě i fyzicky na tom líp, než býval, takže jakoby, no, teď je to prostě to nejlepší, co tam můžeme dát. No. Mhm. S tím se dá souhlasit. Ináč Arsenal už hraje, Arsenal už hraje 8 minut, hrajú z Olympiakosom. A jo, ty vole, už a už vede. Nie, na prekvapenie nie. Ale môžem podať aspoň zostavu, neviem, či ste to zaregistrovali. Ja, Bellerín, Mustafi, videl, Luis, Saka, Ceballos, Xhaka, Ezil, Aubameyang, Lacazette, Pepe. To je moja ideální sestava. Hm. A ještě, kluci, ještě mě zajímá. Bellerín. No. Jaký vy máte názor na pravýho beka v Arsenalu? Jestli byste tam hráli Bellerína, nebo jestli prostě už to není ten Bellerín, co to býval? Za mě 100% zůstat. Do konce sezóny počkat a uvidíme. Do konce příští sezóny počkat a uvidíme, za mě. Protože Arsenal není v pozici, kdy si může dovolit řešit další post, a není to ta klíčová pozice. My se bavíme o tom, že potřebujeme extra top stopera a potřebujeme extra top středního záložníka. A tam potřebuješ, na tyhle dva posty potřebuješ jedny z nejlepších hráčů na světě. To vlastně jsme řešili teďka tady skoro hodinu a půl. A ty nemůžeš si dovolit v pozici Arsenálu řešit ještě pravýho beka. A to nemyslím vůbec špatně proti Arsenálu. Tohle si může dovolit City nebo Paříž. Já například, já vám Petr do konce sezóny, že nikdy nevíš, co se mu stane tomu chlapcovi. A myslím si, že ďalšie zranenie do konca sezóny by ho absolútne pochovalo a vtedy by to riešiť trebalo. OK, ale stejne bych to řešil. Pretože keď nie Bellerín, tak to. Kto tam bude hrať? Ako, proste, tam nemáš... si, že Maitland-Niles, dá sa počítať s tým, že odejde, stane sa niečo Bellerínovi a je tam Cedric, že jo, co teďka prišiel. To je hroznej tragéd. Čiže vrajím, akože ako, spolíhať sa na Bellerína tam je veľmi, snad není úplne ako... taký tenký lat. Vrajím, ak sa zraní do konca sezóny, treba to riešiť. Alebo to potom urobiť štýlom takým, že cez leto vezmeš niekoho na hosťovačku, ako to urobil Bayern s tým Odriozolom. Len nejako takto. Ale nešiel by som do hráča typu Lichtsteiner. A že bude sa spoliehať, že Bayern vydrží celú sezónu, potom sa chalán zraní a potom ti tam behá Lichtsteiner, 35-ročný, ktorý nevie, kde je severno. Čiže tak. Asi souhlasím s tím, co říká Velko. Ono, pokud se bavíme o tom, že se zraní teď zase na půl roku, tak jasně, že se to bude řešit. To je jako samozřejmost. Ale v momentě, kdy bude hrát do konce sezóny, ať už bude hrát asi jakkoliv, tak bych post pravýho beka neřešil. Ale takhle. Řešil bych ho tak, že bych tam 100% podepsal náhradníka, ale ten musí být levnej. To nemůže být žádný drahý hráč. Alebo ta hostovačka nějaká. Tak, buď tak se... já mám pocit, že ten Cedric to může být, ne? Že on přesně, to jsem chtěl říct, že to může být jako on. Hele, upřímně, já Cedrica znám z portugalský repre, to v žádném případě není hráč, co má na top klub. Absolutně ne. Ale není to ani Lichtsteiner, povedzme si upřímně. Ale není to ani Lichtsteiner, takže jako náhradník, hele, akceptovatelný. Ale v žádném případě jako nic, z čeho by si někdo sedl na zadek. Jako já jsem ze Cedrica hotový, když hrál v portugalský repre, takže asi tak. OK, tak to mě zajímalo jenom váš názor, ale asi se s tím stotožňuju. No. Jo, a ještě možná jedna věc. Kolašinač nebo Tierney? Ty vole, to je těžký. No. Jako Tierney absolutně nenaplnil v těch prvních zápasech nějaký ty očekávání, ale jako vzhledem tomu, že laboroval s tím ramenem, že jako údajně to měl mít to rameno zraněný celou dobu, co hrál, tak asi to není úplně směrodatný, no, ty jeho výkony, ale jako za mě Tierney, no. Veľko? Asi ako povedal Štefan, že proste toho Tierneyho ešte ako nevieme hodnotiť, proste veď chalán je zranený skoro celý čas. Ale prídeme perspektívnejší. No. No tak má 22 rokov, prichádzal za celkom slušné prachy a z toho Celticu išli fakt na neho brutálne dobré recenzie. Myslím si, že bol kapitán Celticu. Proste chalán to asi nevychytal. No. Zranil sa zase, no počkal by som. No. Souhlasím s tím, co říkáte, že bych počkal, každopádně já jsem jako dost velký obdivovatel Kolašinače. Za mě je to dost nedoceněný hráč, takže já jsem vůbec hlavně nebyl pro přestup Tierneyho,
Já jsem říkal, že klidně může přijít levý back do Arsenalu, ale spíš za mě jako nějaký náhradník, který bude dělat dvojku Kolašinačovi, který za mě je jako dostatečně kvalitní back. Takže, ale zase nechci hodnotit, protože na toho Tierneyho fakt šly super recenze a jak už jste vyříkali, tak ještě toho v plném zdraví moc neodehrál. Takže asi jako uvidím, každopádně já jsem jako docela mám pozitivní vztah, co se týče Kolašinače, takže já mu věřím. Ale Brigetti Kolašinač nebyl... aj dobrý smerom dozadu, zvlášť pri tej tragickej obraně Arsenalu? Přijde mi dostatečný, pokud by měl vedle sebe top stopera. No, ale víš, to, jo, ale to, ale to narážím, říct, že on jich prostě teraz aktuálně nemá, víš. Já vím, ale my se bavíme nemá... o létě, podle jo, mě. Jo, jako, ok, keď se bavíme o létě, tak ok, dává smysl, ale jak víš, keď se bavíme teraz... Mně přijde, že Kolašinač jakoby byl hodnocený podle, já nevím, jakože podle těch výsledků, podle těch výkonů, on hrál ve špatném systému, že možná, že pod tím Artetou by to vypadalo trošku jinak, že jako úplně nebyla vhodná doba ho schazovat kvůli tomu, že defenzivně jako není tak kvalitní, protože ta defenziva nefungovala vůbec jako kompletně. Mm-hmm. Jo, já s tím souhlasím. Za mě... A dopředu je teda jako, řekl bych, velice jo, dobrý. Jo, on je tank, on je hrozný tank. Já si myslím, že on ani směrem dozadu není tak tragický, jak se říká, jenom zkrátka on trpěl tím, že celkově ten Arsenal prakticky ono to nikde v té defenzivě nefungovalo. Pravý back tam žádný nebyl, tam prostě hrál Niles, který je záložník, stopeři jako tam hráli dva z PlayStationu. Jo, víš, a potom jasně. A ten PlayStation musíš hrát ty, ale z PlayStationu jedna. No, přesně tak. Takže já osobně mu jako věřím a za mě možná ho zabije ten příchod Tierneyho, ne? Možná, že jo. Ale já si myslím, že i když Kolašinač odejde někam jinam, tak má určitě potenciál, zvlášť v Premier League. Já mu v Premier League fakt věřím. A myslím si, že takový Tottenham, co by dal za Kolašinače, top přestup by to byl třeba pro ně. I když asi se ten přestup jako nestane vzhledem k rivalitě, ale oni potřebují extrémně levýho beka a za mě Kolašinač je výborný, jako no, takže... Možná pro Arsenal až moc velký luxus mít takhle dva výborný levý beky. I když no, teď do toho se... trošku ještě hodil vidle ten Saka, no. Že prostě no, jasně. Jako... Ale jako bylo vidět, tak ještě se vrátím tomu Sakovi, jak jsme se bavili, jestli levý bek nebo levý křídlo, tak bylo jasně vidět, že Arteta asi tam chce hrát toho Kolašinače, nebo respektive pak toho Tierneyho, že jo, protože teďka jaký nastoupil proti tomu Evertonu, pak se zranil. Může to být i tím, že chtěl šetřit Saku, protože měl hodně zápasů v nohách, ale podle mě jako počítá na levýho beka s Kolašinačem a s Tierneym. Okay. Cool, tak asi máme teďka už všechno, ne? Či chcete ještě něco dodat? Asi jsme, už teď už mi přijde, asi jsme to vyčerpali. Okay. Máme krásnou hodinku a půl, zase to máme delší než je rozkecáno. ale cool. Hele, jenom jedna věc, co bych možná řekl na závěr, to je spíš pro diváky, než pro, vlastně částečně i pro Štefana. Tak... Já jsem divák i zároveň. Tak to je pravda. A já jsem rád, že hele, za to netýká mě. Tebe se to taky týká, nebo? No, okay. Hele, ale tak to byl ten nápad, který jsi mi vlastně říkal, že po El Clásico bychom rádi udělali rozbor. Vilko. Jo. Tak chceš to říct, nebo to mám říct já? Povedz to ty. Ty, děkuju. Mohl bych atmosféru? Hele, no pojď. No, rozprávaj. Čekaj. Tak já jsem teďka napjatý. Hele, co bychom jakoby rádi... No, hele, co bychom rádi udělali, tak je, že takhle postupně začínáme s těma podcastama. Tohle byl vlastně první o Arsenále a my si to vlastně tak nějak chceme vyzkoušet. Už jsme zkoušeli Dortmund, Bayern, Barcelonu a máme v plánu zkusit nějaký jako další týmy, který jako postupně budou, to vy uvidíte, který budou. Legia Varšava, Karviná. Například. Karviná, to se mi páčí. Legendy z Karviny. Ale podstatný je, že takhle jsme si třeba vyzkoušeli i Štefana a když bude nějaký velký zápas a budeme mít i zástupce toho druhého klubu, tak by mohli bychom začít dělat podcasty stylu třeba v úterý hraje Arsenal s Chelsea, mám takový pocit, FA Cup. Není to tak? Počkej, my hrajeme s
Nevím, jestli to je teďka, tyjo, teďka nevím, jestli kecám, ale mám taky, počkej, já se podívám radši. SofaScore to jistí. Mě ten FA Cup zrovna nějako neláka, popravdě. Ale takhle, já nemluvím o tom, že to jako uděláme, jenom, počkej. Ne, to je Liverpool, sorry, to je Chelsea Liverpool, no, sorry. No, my hrajeme s Portsmouth, myslím. No, to je jedno, to každopádně, ten point je jakoby stejný, je to teďka Chelsea Liverpool, ale do budoucna, když to bude Arsenal s někým jiným, může to být United, může to být Chelsea, to je jedno, tak bychom rádi udělali jako vlastně pozápasový rozbor ve čtyřech, s tím, že by tam byl vždycky jeden zástupce Arsenalu, což by většinou byl Štefan, a okay. Potom zástupce nějakého jiného United, týmu. To sám asi já. No, s tím, že já, United... Já když tak můžu být zástupce i United, že, když jsem jim fandil. No, hele, teoreticky United by to šlo, ale my zrovna máme na United dva jakože super hosty, takže si myslím, že by to byla škoda. Já jsem. Který jsme teda ještě nevyužili, ale oba je vlastně známe, takže... No. A jo, vidíš, Lukášovi jsem ani nepsal. No, to by moc nadával, Lukáš, toho radši ne. Ale ne, na United máme super hosty, teďka právě řešíme i Chelsea a tak, takže si myslím, že by to mohlo být zajímavý i taká konfrontace. První jsme vlastně chtěli, nebo Vilka napadlo teďka na El Clásico, že bychom udělali Barcu a Real po zápase a víš, že by tam byla konfrontace jak ze strany Realu, tak ze strany Barcu. A hneď prostě po zápase s tými emociami, aby to nebylo o deň neskôr, ale hneď prostě po zápase, že je to také čerstvé. Takže to je takový info pro lidi, co to sledujou a zároveň i pro Štefana, který to neví, ale teď už to ví. Hele, bude mi ctí, budu rád, když se budu moc zapojit. Super, super, tak my budeme taky rádi a doufám, že takovýhle podcastů bude víc, protože tyjo, dali jsme o té Barce, to bylo úplně skvělý, dneska jsem z toho zase nadšenej, takže já doufám, že i další hosti budou podobně výživný. Výživný, krásně. Jsem se naučil nové slovo. Multivitamínky. Multivitamínky? Jo. Tak jo, kluci, tak já to ukončím okay. Za vás. Ukončíš. Děkujeme všem divákům za poslech a těšíme se u dalšího dílu. A jak, čau. Počkej, ještě jednou. Co říkáme na konci? A mějte se přesně. Čus. Ahoj. Čau.